Ty rozhoduješ o mém Minecraft světě. Jak je již zvykem, natáčím Minecraft sérii, ve které rozhodujete vy v komentářích. A dneska budete hlasovat o tom, co se bude stavět. A nyní tu máme hlasování. Ale dneska ty hlasování proběhnou dvě. A hnedka si zapamatujte tenhle ostrůvek. První možnost je, že se tam postaví socha. Druhá možnost je, že se tam postaví věž, anebo tam postavíme dům, okolo kterého bude obmotaný nějaký spící zvíře. A tady je druhé hlasování. První možnost je, že na tomhle postavíme obří strom, jehož kořeny budou vést tou skálou až dolů a budou to vlastně takový cesty nahoru a uvnitř toho stromu bude vesnice. To je ale docela vysoká laťka, že? Tak tomu musíme přizpůsobit i ty další nápady. Druhá možnost je, že vstup do téhle skály uděláme jako vstup do svatyně a bude tam několik soch. Třetí možnost je to, že bychom doprostřed té hory udělali díru a v ní postavili takovou ztracenou vesnici s vesničanama. A čtvrtá možnost, jak jinak bych to nebyla já, protože miluju Naruta. A poslední možnost je skála obličejů z Naruta. A tahle skála je prostě legendární. Hlasovat můžeš jako vždy dolů do komentářů a jelikož máme 2 hlasování, tak musíte napsat možnost 1, 2 až 3 a možnost ABC, chápete? Prostě musíte napsat obojí. A nezapomeň, že celé tohle dobrodružství natáčím hlavně na YouTube, tak se tam běž prosím podívat a budu ráda za případný odběr.